Wormsíci se vrátili do stylu takového, jakého známe z 90. To znamená, že jsme ještě stahovali hry z VAPu a Wormsy staly 99 korun. Přes všechny marné pokusy o 3D předělávky se Worms WMD vrací ve dvou rozměrech. Cílem hry je úspěšné dokončení úrovně vyhlazeným nepřátelských červů. To je vcelku jasné a nepotřebuje to další komentář. Kampaň v tomto díle je ale daleko rozmanitější a nejedná se jen o bezduché zabíjení červů. Je zapotřebí zapojit taktiku a mnohdy také kýbl trpělivosti. Postupně se dostáváme k mému prvotnímu pocitu, když jsem začal hrát první úroveň. Umělá inteligence nepřátel je z prvopočátku opravdu špatná a hra se díky tomu stává i dost časově náročná, ba dokonce místy i velmi nudná. Nepřátelský červík spadne do jamky a vy se nemáte jak dostat přes překážku k němu. A problém je na světě. Nepřátelský červ spokojeně přeskakuje jedno kolo za druhým a vy se ho s obrovským časovým odstupem zoufale snažíte trefit bazukou. Arzenál je úctyhodný. Vyskytují se zde staré známé zbraně, které tuhle sérii doprovázely už od samotného začátku. Počínaje bazukou, přes granáty, brokovnici nebo ohnivou pěst. Přidány byly navíc i různá vozítka, jako tanky, vrtulníky, ale jsou tady taky kulomety nebo odstřelovací pušky. Každá mise je doprovázena také vedlejšími úkoly, a to typu nezabij člena svého týmu nebo utop nepřátelského červa. Každá úroveň je ale přece jenom v něčem jiná, ať už se jedná o počet členů jednotek vašeho týmu nebo omezený počet zbraní. Jestliže vás hra pro jednoho hráče omrzí, můžete zabruslit rovnou do multiplayeru. Zajímavou věcí je také systém craftingu, díky kterému si vyrobíte potřebný arzenál znalezených věcí, které jsou v bedínkách rozesety po bojišti společně s barely a nášlapnými minami. Worms WMD neopustil ani typický červí humor, který si střílí z různých národností. Všimněte si ku příkladu jmen červů. Kladného hodnocení se dočká především to, že studio Team 17 opět přivedli Wormsíky do původního kabátu, tedy toho dvourozměrného. Na grafice se tudíž nedá nic kazit. Občas je hra celkem frustrující a časově se natahuje. To v již zmíněném případě, kdy nepřátelský Wormsík prostě neví, kam se posunout dál. Motivaci hrát hru dál ale přivodí zpátky replay záznam nějakého ultimátního multikillu, u kterého si můžete říct: ty kráso, to jsem zandal fakt hustě. Za kompromis mezi starou klasikou a moderní dobou hru doporučujeme na 4 z 5. Již od počátku věku lidé hledali perfektní hru. Se světem tak velkým a otevřeným, že nebude ani možné ho celý projít. Stejně velký a náhodný jako pravý vesmír. No Man's Sky na vytyčené mapě měli jsme unikátní kouzlo. Proto vás jistě nepřekvapí, že se našli vývojáři, kteří se rozhodli vykopat stavění mostu z hrobu a začít na novo. Vznikl Polybridge a není to vůbec špatné.